den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice Monary. Máme tady další kousky, další úžasné kombinace a za mnou už vidíte, že nám přibyla do portfolia černá, krémová a tak zajímavě béžová, kterou si představíme už za maličký moment. Přizvala jsem si kolegyňky, na kterých si ukážeme, jak kombinovat jednotlivé kousky a rozboříme mýty v módě. Pro koho je vhodný bomber? Jestli mohou nižší postavy nosit prodloužené kabátky? Většinou se tvrdí, že nemohou. Tak my si řekneme, jak to udělat, aby se vypadala vyšší, štíhlejší, no prostě krásnější. I v dlouhém kabátku. Ukážeme si novinky, jako jsou tady tyhle košile, kabáty, co to vlastně je, co to tady dělá, odkud to přišlo a proč to mít v šatníku. Takže díl, který bude plný novinek, plný inovací, a samozřejmě plný Monary, protože se na něho všichni určitě moc těšíme. Pojďme rovnou na video, pojďme si udělat a ukázat takový malinký průřez tou kolekcí, abyste pochopili, jestli je teda do sportovna nebo tak trošku do elegance, jsou tam džíny, nejsou tam džíny, anebo jsou tam jenom tepláky. Užili, že jste viděli všechno, co jste vidět chtěli. Dbáme na to, aby byl ten fokus udělaný na detaily, abyste si užili tu kolekci opravdu naplno. A já se tady hned zastavím u bundy, kterou mám právě na sobě. Je to bunda typu bomber. Určitě znáte letce, americké vojenské letce, kteří vlastně létali v těch letkách, v těch bomberách. Nejenom teda američtí letci, ale bomberka v podstatě byla letecká bunda. A my ji tak milujeme, protože má v sobě kousek jango, to znamená kousek mužské pánské energie a v tomto podání trošku dámské energie. Takže je to tam tak jakoby namixované, je to kousek, který je neskutečně pohodlný, smotáte do kufru a jdete, skvělý do letadla, skvělý na cestování, skvělý pro řidičky, protože je krátký. Takže je to taková ta univerzální bunda na jaro, když potřebujete něco a neumíte definovat co, tak odpovědí na to může být právě bomber. Vidíme na mě černou, v ukázce si určitě ukážeme na různých postavách různé kombinace, jak s bomberkou můžeme pracovat a co tady dělat s těma šňůrkama, co se všechno s ní dá dělat. Ale teď si aktuálně ukážeme určitě druhou barvu, takže sestřičku. Vidíme, že jsme mysleli i na ženy, které jsou třeba světlovlásky a tu černou nechtějí nosit, anebo milovnice těch béžových odstínů. Takže hned dvě barvy, tak aby se vám krásně kombinovaly nejen tady s tou kolekcí vzadu, ale s celým šatníkem. Pojďme se z lehínka podívat na ty vrchní díly. Já říkám, v ukázce uvidíte, proč jsme zvolili to, co jsme zvolili na různé typy postav a jak to sedí nebo nesedí, pro koho je to vhodné a kdy to teda je přešla. Ale to je vlastně denim. Je to džínovina, která je taková velmi poddajná, jemná, příjemná, ale udělaná úplně jinak, než jsme byli zvyklé. Opět vidíme trošičku náznak toho military looku, to znamená, je tam něco, co nám připomíná nějaký takový kabátec s
vlastně z módy, z odívání vojáků, takže trošičku jakoby řád, přísnost. A zároveň čistý minimalismus v podání těch krytých patentů, které tady jsou, takže opravdu jako je to čisté minimalistické a jediný detail jsou tady potom tato zdobení, ta řetízková, takže já to takhle ještě přiblížím. Nádherný kousek, takový jakoby doležerná, hodně, hodně čistý, který se dá právě dozdobovat. Další kousek, který tady je, a protože to jaro přijde a my to víme všichni a budeme potřebovat nějaké ty vrchní díly, tak tady je prodloužená něco jako košile. Je to velmi zajímavě uděláno, protože vlastně zase náznak trošičku toho military looku v podobě těch kapes a stojáčku, kde máme vlastně takto zapínání. Ale skvělé je, že vlastně můžeme řasy tady po stranách a vytvářet si tu iluzi toho pasu nebo zdůraznit pas, když ho máme. Takže velmi vhodné pro všechny typy postav, ať už jste tvarovaná nebo ne, tak tady si to přizpůsobíte podle vašeho přání a uvážení. Na bocích vidíme vlastně nádherně zvládnutou práci, kde je to takhle do obloučku, takže je velmi efektní záležitost. A kdo má rád ty kombinace a rád kombinuje tón v tónu, tak si ukážeme džíny, které mají stejný podtón. Já si tady takhle jenom podám ještě džíny z minulé kolekce. Kdo by váhal, jestli si koupit ty béžové nebo ty béžové, tak já je takhle přiblížím k sobě, abyste viděli, že tam je odstín trošičku jinak. Tady už jdeme více do té pískové, tady je to více do bílé béžové, takže je víc bělená. Ten podtón v té minulé kolekci je víc do bíla, tady je více do béžová. Takže kdo má třeba doma ty více do bíla, tak tam pozor, jestliže byste to chtěli kombinovat, tak třeba s touto bundičkou ještě ano, ale s tímhle kabátcem už to bude takové neúplně sladěné. Takže kdo je ladič, kdo rád ladí, tak doporučuji tyto džíny. Už ji určitě znáte. Pojď, Renátko. A proč ji tady vlastně mám? Já jsem vám chtěla ukázat to, jak to nevypadá úplně ideálně. Hned vysvětlím, protože si říkáte, co tady jako není ideálního, že jo? Když Renátka prostě vypadá v béžové dobře, sluší celá ta kolekce napříč a je velmi těžké vybrat něco, co bychom teda aspoň ukázali, co není úplně optimální. Takové dogma je, že Renátka má jakou výšku? 168. To znamená, je to taková, ta bych řekla, klasická výška žen v České republice kolem těch 170-168. Střední. Není úplně malinká, ale tím, že nosí velikost jakou? 34. To znamená 34, tak působí velmi subtilním dojmem a drobně. Když na ní dáme tuhletu mikinu, která je z boku jakoby volná, široká do a oversize hodně a víme, že Renátka nenosí až tak moc úplně takhle tímhle způsobem sporty módu, tak se nám stane, že vlastně v tom vypadá trošičku jako v pytli.
Je dogma, že nižší postavy nebo ženy subtilnější s nižší postavou nemůžou nosit dlouhé kabátky nebo kabátky prodloužené ke kolenům, nad koleno. Často to tady slyším, že chtějí radši do půlky stehen, chtějí něco jakoby kratšího, aby je to jako neubíjelo dolů. Tak my tady chceme ukázat, že je to úplně zcela jinak. Mikina není úplně váš šálek, vzhledem k tomu, že je to opravdu hodně široké a buď musíte být teda na tyto věci sportovní ten typ, anebo to převlečeme. Jak se cítíš v té mikině? Jakoby pověz nám, dalo by se nosit? No, řekla bych, že prvoplánově, když jsem ji viděla na věšáku, tak jsem si říkala, je, fajn. Ale když jsem si ji vyzkoušela, tak jsem viděla, že opravdu, i když ta barva se mi hodně líbí, i v kombinaci s bílou, tak to opravdu není to moje. Ale myslím si, že mnohé z vás se v tom budou cítit dobře, ty, které potřebují třeba skrýt trošičku bříško, jsou více sporty než já, tak si myslím, že vám to určitě bude slušet. Určitě. Ještě bych chtěla říct, že my nechceme tady jít proti tomu produktu, protože ten produkt je úžasný, ale na té správné ženě, a já si osobně myslím, že to musí být žena, která má v sobě právě tu rychlost a trošičku ten sporty look. Renatka je skvělý prototyp na mikiny, které jsou spíše rázu, co mám na sobě já. My vám určitě ukážeme, jak vypadá i v této mikině, ale pojďme se teď podívat na ty kabátky, u kterých já se chci zastavit. Protože to je přesně ono. Nikdy byste asi netypli, že Renatce bude slušet takový military luxusní styl. A nebo styl, který máme tady. A Renatka už se nám půjde převlézt a hned vám ukáže, jak vypadá v tomto kousku. A to je přesně ono. Prvoplánově bychom řekli, že to není kousek pro postavy, které jsou nižší, nebo pro ženy, které mají 34, protože v těchto kabátcích vypadají vždycky lépe ženy, které mají velikost třeba i 40, 42. No ale budeme se na to podívat spolu. No a Renatka v kabátku, tak my určitě tady povíme, proč je tak skvělý a proč jí sedí. Za prvé, můžete se štíhlovat, to znamená, tady si posunete takhle a rázem máme siluetu, která samozřejmě pomáhá té subtilní postavě nebo i té postavě, která je nižší, dosáhnout těch vertikálních čar a vy se vlastně díváte na ten střed, takže postava pak působí vyšším dojmem a ta žena, i když je třeba drobnější, tak vypadá úplně jinak, než třeba v té jednolité mikně, která je jakoby na tom objemu široká. Tady někdy Renatka bojuje s rukávem, je to tak? Tak, skoro vždycky. A teď už jsem uvažovala, jak to zase tady zakamufluji. Ano, přesně tak. U té mikiny totiž máme sice ty koncovky, že jo, ty náplaty ukončovací, které nám tu siluetu trošičku skrotí. Ale když tam toho materiálu je tady nahoře hodně, tak to stěžkne. Takže zase, kdo má kratší ruce, tak si vybírá ty kousky, buď jako mám na sobě já, kde vidíme, že je to kratší. A nebo vlastně tento způsob, kdy si to dokážete skvěle zahnout a teď má Renátka úplně perfektní délku. Takže já žasnu, jak skvěle to vypadá s tou béžovou ve spod. A to je další trik, kterým si vlastně tu postavu opticky prodloužíte. Tím, že uděláme to, že džíny mají barvu toho kabátku, tak vlastně opticky protahujeme postavu až úplně dolů a je to prostě takové rafinované. Pojďme se podívat na Renatku ještě v krátkém kabátku, protože já jsem překvapená, jak tato kolekce svědčí právě této ženě, takže určitě mi dáte za pravdu za chviličku. No a jak se vám líbí Renatka v krátké verzi? Opět, tím, že jsme zvolili stejnou barvu džínů, je to stejný denim, tak opticky vytahujeme postavu do výšky. Zase, když máme vlastně tu světlinkou barvu pod tím kabátkem, tak zase vytváříme ty vertikály. No a solímce. A Renatka má ráda, nemá. No, vlastně teď to můžu tak zkonfrontovat, protože ten kabátek byl vlastně takový trošku stojáčkový. Přesně tak. Když to tady je límec. Já osobně jsem příznivcem límců, ale u toho kabátku mi to až tak nevadilo. Jasně. Ale preferuju límce. A proč? Já si myslím, je to můj osobní názor, že mám trošku delší krk. Perfektní. A proto si myslím, že nemusím ho prodlužovat, spíš jako třeba zkracovat. No a co dělají límce? Rámujou krk?
Takže my, když si ho ještě nadzvedneme, tak oni rámujou ten krk. Oni nám dělají jakoby ten dojem toho, té vznosnosti. Takže jestli je tam někdo na druhé straně, který třeba potkal Táňu Havlíčkovou a její metodiku, tak určitě ví, že tady tyhle lince zvednuté a vůbec veškeré ozdoby, které jsou kolem krku, patří okázalým osobám. Zrovna tento kavátek, ano, i když je z džínoviny, i když je aktuální, tak se skvěle hodí právě pro volnočasové aktivity těchto osob, pokud mají rády tento styl. Takže to jsou ty límce, takhle zvednuté. A mě to teda baví moc. Takže ať už se vám Renátka líbila v tom nebo v tom, tak určitě vidíte tady, cítíte tady, že je typ spíše na ty kavátky, než třeba na tu mikinu. I když teď si ukážeme, jak vypadá v této mikině. A já myslím, že je to všem úplně jasné, protože to je přesně střih, když by si Renátka vybírala mikinu, tak tady vidíme, že tohle je přesně ten aktuální střih, který je nahoře širší, takhle rádi poprosím, takže jakoby do těch netopírů. Ale tady už se zužuje v téhle partii, takže nechá vyniknout krásně postavě. Opět kombinace džínu a toho písmenka, takže je tam nějaké propojení. A tohle je ten casual styl, který prostě, když by Renátka přišla do obchodu a chtěla mikinu, tak půjdeme tímto směrem. Je to tak? Určitě. Tak, děkujeme vám, že jste nás sledovali takhle dlouho a vyslechli si různé informace, které třeba některé modní časopisy nebo i věky věku se předávají jako nějaké dogmata, kterýma bychom se měli řídit. Takže Renátka by rozhodně neměla nosit dlouhé kabáty podle určitých pravidel, které byly řečeny, takže to je pro ní takzvaně nevhodné. A my jsme vám dneska ukázali, že to vůbec, ale vůbec není pravda. Takže nebojte se zkoušet, to je základ vlastně přijít na to, co nám sluší. Je to tak? Nebát se. Tak a jít do rizika a vyzkoušet a určitě si myslím, že si vyberou. Jo, u nás určitě Vla Gabriela na Ostružné Vopavě vám nikdo nikdy neporadí nic, za co byste v tu chvíli nepostavil. Určitě vás vždycky posloucháme, to, co chcete vy, versus to, co máme a dáme to dokupy. A když to je špatně, tak určitě říkáme ven z kabinky a převlíkáme do něčeho lepšího. Určitě. Tak a přivítáme tady Jitku, to znáte určitě z videí. Zdravím všechny. To je známá tvář. Tak a máme tady tričko. Tak teď necháme chviličku zákaznicím, aby si Jitku prohlédli. Já Jitku poprosím ke kameře a od kamery. A vy už si děláte názor, já jsem velmi zvědavá, jaký názor to je. Myslím si, že už máte ten názor a teď nám Jitka řekne, jak se v tom cítí, třeba jako zákazník v kabince. Jo, že si to vybrala, teď jde do kabinky, no a co? Špatně. A proč je to špatně? Není to vůbec můj styl. Mm-hmm. Je tam hodně nápisu na mě, hodně kamínku, hodně lesku. Mm-hmm. Je tam jakoby leopardí vzor, což já až tak k mému stylu moc ty zvířatka nepatří. Mm-hmm. Nevybírám si je a tak nějak nevím. No, základní barva, ano, ta by byla moje, ta se mi líbí. Ale je to prostě na mě moc vzorované a moc lesklé. Mm-hmm. A přitom to tričko je geniální, ale my si za chviličku přehodíme ty kousky, takže Jitka se nám převleče do něčeho, do čeho se zamilovala a já si počím její kousek a uvidíme, co to s námi udělá. Takže jsme si to vyměnili. A je to rázem úplně někde jinde. Jituš, proč jsi vybrala tohle tričko? Konkrétně, protože je wow. Ale je tam leopard. Ale je ho tam jenom malinko. Mi se ty leopardi a zvířecí vzory líbí, ale vím, že mi nesluší. A tak vždycky smutně po nich koukám, že je nemůžu mít. A tady mám jenom kousíček. A přesto si myslím, že to je tričko, které mi sluší. Jo, to tak cítím. Určitě. A cítím se v něm úplně skvěle. Jo, to je přesně ono. Takže tady Jitka opravdu zazáří. Jak jsem vám říkala, tady ta linka, která jemně lemuje. Já poprosím ještě Jitku takhle jako na kameru.
Ať to vidíte, že tam je lurexové vlákno, takže ten výstřih je takový ženský, takový dámský a to tričko působí velmi něžně, přestože ten print toho leoparda je dravější. Tady už máme i střih takový více do pánského stylu, jakoby je tam trošičku ten náznak toho mužského světa, je to víc tričko, není to, jo, není to taková ta, tady už bychom řekli, že už to evokuje jako halenku, takže určitě tady je to teďka správně, že Jitka má na sobě tohle tričko a mimochodem já vám to prozradím, ale ona si ho i koupila, takže... Takže není to jenom pro tuhle kameru a natáčení, jako, ale opravdu. Když jsem ho viděla a vyzkoušela, muselo být moje. Je to tak. Takže já se s vámi loučím tady s Jitkou. Přeji vám překrásné nadcházející dny. Teď aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Ano, nebojte, i toto tam je. Jitka nemá všechny velikosti. A my vám děkujeme za to, že jste, za sdílení, za to, že odebíráte náš kanál. A opět se uvidíme na YouTube La Gabriela Moda bez Zmula příští čtvrtek v 18.00. Mějte se moc krásně, nashledanou. Nashledanou. Get the